zakleknutý Adam Ťoupalík hlídá si tu první pozici a ví, že ten náskok má pořád docela solidní. Perfektní výkon, nelze mu nic, kromě té drobné chybičky minulé kolo, tak nic vytknout. Dokázal to i takticky velice dobře pojmout ten závod a je rozjetý ze silnice, takže i při těchto rychlostech, které se tady jezdí, tak prostě mu to mělo vyhovovat a on se s tím popral velice dobře. Načasoval ten útok, si myslím, velmi správně. Tam to nebylo jednoduché, říkali jsme, že na téhle trati se bude jezdit ve skupince a Ťoupalík vychytal ten bod, ten okamžik, kdy má vypálit a kdy vlastně po něm nikdo nepůjde. Ano. Je to tak, teď tady pro tuhle skupinku je jedna z posledních šancí, jak si zajistit lepší pozici v té skupině a vybudovat si tu pozici do závěrečného spurtu. A vědí to. Teď tam jeli na plný plyn a Van de Putte získal to první místo ve skupině. Tady prostě už se pak předjíždět nedá. Jo. Tady musíš být na té první, maximálně druhé pozici a z druhé pozice čekat na to, jestli ten první udělá chybu. A tady ta třetí, čtvrtá, pátá už to už by se musel stát zázrak, aby třeba Marek Konva dokázal tu skupinku vyhrát. Ten mi připadá takový smířený s tím, že to objede dokola a skončí pátý, šestý, ale asi ani nebude možná dávat do toho finiše všechno. Uvidíme, třeba se pleteme, ale teď je na tom z té skupinky nejlépe dvojice Van de Putte a Crispin. Jakub Říman za nimi, ještě docela blízko. Matyáš Fiala to taky nechce vzdát. A tohle je Polák Konva. No, Kuba to tam neprojel pořádně, zastavil se hodně, tam si myslím, že ztratil nějakých 5-7 metrů na tu dvojici. Tam si myslím, že si prohrál ten boj nebo souboj o lepší pozici v cíli. No ale 27letý Adam Ťoupalík míří za 9. cyklokrosovou výhrou své kariéry. Těch 8 rozložil do 11 sezón 2012 až 2022 a teď to bude další 6. české vítězství Adama Ťoupalíka hned na startu nové sezóny, která má vrchol v Táboře při mistrovství světa. Tady už si to Ťoupalík jenom hlídá a tady zuří boj o další 2 místa na stupních vítězů. Francouz Crispin, za ním Belgičan Van de Putte a ještě Jakub Říman to zkouší, ale bude to mít hodně těžké. Diváci ale oslavují vítěze a tím je po necelých 58 minutách Adam Ťoupalík. Na druhém místě Mikael Crispin, na třetím nakonec Jakub Říman. Ano. Dostal se tam ve finiši před Van de Putteho, 5. Marek Konva a 6. Matyáš Fiala, který tam odpadl už v tom písku a teď vlastně nemá kam pospíchat a dojede si to v klidu, byť s větší ztrátou. Já si myslím, že Kuba Říman z toho ještě dokázal vydolovat maximum. Měl štěstí, že ho tam Van de Putte nezavřel vlastně k té venkovní bariéře a že ho tam dokázal objet a i těmadle výkonama se prostě do toho Tábora můžeme těšit, jak Ťoupalík, Říman, Fiala, všichni jsou do sezóny velice dobře připraveni. Nejlepší, za kterou se vydáme za několik málo okamžiků ke. Ani nevypadá unaveně. Ťoupalík na to, jaké bylo velké teplo, tak to zvládnul, ale samozřejmě tím, že toho objel hodně na silnici a víme, že měsíce jako červen, červenec, srpen jsou teplé, tak možná vlastně ani nemusel vyskočit z té teplé ulity v vozovkách, na kterou byl zvyklý a jede vlastně dál, i když je to jiná disciplína. A on je to vždycky příjemnější i pro toho závodníka, když se může rozjíždět v teple, může vlastně celý den tráví v teple, než aby někde posedával v zaparkovaném autě, nastartovaný, zapnutý topení, tak je to příjemnější. Ten závod sice je prašný, je to pak trošičku větší problém, ale ta příprava je prostě taková příjemnější. 7. Matěj Stránský, ta ztráta je minuta 41, 8. 18letý Václav Ježek s číslem 29. A na 9. pozici je to Belgičan Kenny de Moyer.
A kdo nám uzavře desítku, ten už ale bude mít ztrátu nad 2 minuty na vítězného Koupalíka. Víme, že Vaníček vzdal a se 14 to nejspíš bude Hannes Degenkolb z Německa. Dostal se tam před Pavla Jindřicha z táborského ČEZ cyklotýmu. Jindřich si přijede do cíle pro 11. místo. 37. to je Jakub Kuba, o tom už jsme taky hovořili, jako o republikovém